co já tam v podstatě mám a můžu, můžu dělat. Je to opravdu autentická reakce a, a myslím si, že v tomto typu pořadu se vztahem k těm lidem, já, já tam všem fandím, se všemi jsem, jsme jakýsi protipol té porotě, v tom nejlepším slova smyslu, protože já je opravdu všichni miluju, neskutečně si jich vážím, těch tří porodců našich, myslím, že jsou fakt skvělí, mají maj, jednu z nejtěžších pozic. Mají jednu mm. z nejtěžších pozic, protože oni opravdu si nemohou připravit nic. Opravdu nevědí, co uvidí. Mají minutu na toto to oznámkovat, říct, ještě vtipně, ještě nějak jako glosovat, ještě do sebe jít, vytvořit zábavný pořad prostě pro lidi. Takže já, já před že se být něká... objektivní, aby A do to toho, ano, a mm. fakt nevidějí nic dopředu, mm. to, je, to je prostě brutálně těžký. Takže, Proto přichází až úplně na konec. Ano, oni vysílám, se budou prostě že... učesat, mm. Postravíme se večer jdou si tam sednout a mm. Je to, je to obdiv, vůbec nevím, jestli bych dokázal jako tohle.